Mr. Karel Zeman. Kot. Kde máš ostatní? Který ostatní? No prosím. Tak ty jsi celý to družstvo, co mi slíbili. Umíš aspoň střílet? Tam se tě, jestli umíš střílet. Neumím. Tamhle ten půl litr. Skoč. By šlo. Tohle tu můžeš potřebovat každou chvíli. Je nás s tebou 5,5. Úsek jako hrom a teče jako cedník. Nevíme, kam říct skočit. Jsme uhoněni jak psi. Pozoruju. Trénujou na večer. Člověče, mě se i v tomhle blázinci ženějí lidi. No večer tam musí stejně taky přijít. Hele, Petr! Helejte, nechtěl byste si vydělat nějakou pětku? Přijďte večer k Říhovu. Dneska to nejde, pane Budiška, mám tancovačku ve Vimperku. Až příště. Tak.